Dnes si povíme o minulosti Widowmakery, jedné z nejnebezpečnějších osob, se kterými musí Overwatch bojovat. Ať se to zdá až k neuvěření, tak život Widowmaker připomínal všechno, jen ne zabíjení a teroristické operace. Její příběh začíná ve Francii, kde byla Widowmaker, tehdy ještě známá jako Amélie Lacroix, jednou z nejlepších baletních umělkyň své doby. Dařilo se jí i po osobní stránce, jelikož si vzala jednoho z předních Overwatch agentů, kterým byl Gerard Lacroix. Právě tohle Amélie změnilo život. Gerard dostal na starosti zničení teroristické organizace jménem Talon, která byla jedním z úhlavních nepřátel Overwatche. Talon moc dobře věděl, kdo vedl útoky na jejich organizaci, a tak na oplátku útočili zase na Gerarda. Ani po několika náročných operacích však Talon nepochodil, a tak se rozhodli změnit taktiku. Zaútočili tedy na Gerardovu nejbližší osobu, Amélie. Tu jednoho dne unesli a drželi ji jako rukojmí. Jelikož se jednalo o manželku jednoho z vůdčích agentů Overwatche, tak mise zachránit Amélie měla nejvyšší prioritu. A nebylo tak překvapením, že se Amélie brzy podařilo zachránit. Trvalo to přesně 2 týdny, kdy se Gerard a Amélie mohli radovat z opětovného shledání. Poté Amélie zabila Gerarda ve spánku. Během jejího unesení se totiž stalo něco, o čem nikdo jiný než Talon nevěděl. Po únosu začali banditi Amélie i hned mučit a dokonce se jim povedlo změnit nervovou soustavu mladé baletky natolik, že z ní udělali svou loutku, kterou aktivovali právě po oněch osudných 2 týdnech. Po Gerardově vraždě se nyní už Widowmaker přidala k Talonu, kde se začala učit tajným bojovým uměním a podstoupila i další nervové úpravy. Kvůli lepšímu míření ji zpomalili tep srdce, to mělo za následek zmodrání kůže, ale co bylo úplně hlavní, Amélie přišla o všechny lidské city a emoce. Nejhorší na celé operaci Talonu bylo to, že Overwatch je doteď v domnění, že se jednalo o zavraždění Gerarda a následnému únosu Amélie, o které tedy naši agenti dosud netuší, že se jedná o Widowmaker. Jediný, kdo spatřil smutnou pravdu, byla Anna Amari, která se z Widowmaker střetla odstřelovačské přestřelce. Anna sice zasáhla Amélie jako první, nicméně výstřel zničil jen masku, která chránila modrý obličej. Výstřelem se Anna nejen prozradila, ale následně nebyla schopná znovu střílet, jelikož uprostřed hledáčku viděla Amélie. Toho Widowmaker využila a nemilosrdně zasáhla Annu skrz hledáček do pravého oka. Amélie zůstala i nadále ve službách Talonu a po celé roky prováděla teroristické mise po celém světě. Mimo jiné šlo i o zavraždění omnického mírového řečníka Techarta Mondota, který měl zrovna provést svou řeč v anglickém městě Kings Row. I přes vysoký stupeň ochrany a včasného zásahu Tracer se Widowmaker podařilo Techarta zabít. Takhle se tedy z původně ladné baletky stala jedna z nejnebezpečnějších zbraní, kterou ovládá jedna z nejnebezpečnějších teroristických organizací světa. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, pokud chcete vidět víc takových videí, tak určitě dejte odběr a já se na vás budu těšit u dalšího z nich. Mě se s váma pro dnešek loučí. Mějte se hezky a nazdar.